Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase líčení. Tentokrát bude líčení pro mladší slečny, který teprve s líčením začínají, takže tak, řekla bych tak, pro 13-letý holky. Prosím vás, já bych se v 11 třeba ani ještě nemalovala, taky to občas vidím, že se v 11, 12 holky malujou. Mně to přijde prostě zbytečný, když prostě jsou hezký, že jo, takhle mladý, nepotřebují prostě se takhle zmalovat. Takže já myslím, že stačí prostě úplně jemný líčení, takže já vám něco ukážu, prostě jednoduchý, levný, jemný líčení s lehce a dostupnou kosmetikou, která je třeba i levná, protože když začínáte, tak jasně, že se nebudete úplně vyskakovat, že jo. Takže tady mám většinou kosmetiku z drogerky, teda jenom kosmetiku z drogerky, že tam se dostanete asi každá. No a ještě mám takový divoký vlasy, jsem si je teďka vyfoukala. Já bych začala, takže pleť. Pokud vyloženě nemáte třeba akné nebo něco, co fakt vyloženě potřebujete zakrýt, tak já bych make-up fakt nepoužívala, prostě zbytečně zatěžujete tu pleť, až budete v mém věku, nevím, neříkám, že jsem nějak stará, to ne, ale tak jako už jsem taky taková opotřebovaná, tak už ten make-up třeba budete potřebovat, nebo nevím, no, ale jak do. Já myslím, že v tomhle mladém věku prostě je to zbytečný, já se bych plácat tuny make-upu. Ta pleť taky potřebuje trochu dejchat, že jo, když vlastně jste tak jako ve vývinu, tak ta pleť se furt mění, tak je to takový pro ně divoký, no. Ale vyloženě, jestli teda chcete fakt, jako když potřebujete trošku něco málo krytí, tak fakt bych vynechala ten make-up, ale použila bych třeba BB cream, tak já teda použiju teďka BB cream od Garnier. Pokud teda nemáte štětce na make-up nebo tak, tak buď nenést rukama, ale to se hrozně blbě rozmazává, bych řekla. Tak si kupte třeba takovouhle houbičku, je od Essence, stojí nějak stovku a dá se s ní dělat úplně všechno, prostě fakt všechno, takže já si takhle nanesu trošku na ruku, aspoň trošku, stačí troška. A já to takhle, tom bomačku, a takhle nějak trošku nanesu na pleť. On vám to tak trochu sjednotí tu pleť, třeba jestli máte flekatou pleť, tak jako já, tak já myslím, že to bude v pohodě tady tohleto. Takhle trochu i na krk. A tam není nějaký takový velký přechod. On ten BB cream je takovej prostě lehčí na tu pleť a vůbec je to spíš jakože krém než, a ještě právě je to výhoda v tom, že teda i trošku kryje a není tak těžkej, no. Ale pokud máte fakt pěknou pleť, tak tenhle krok úplně vynechejte. Nebo jak chcete. Tak, pleť bych měla trošku teda sjednocenou. No, a pokud vyloženě potřebujete ještě něco zakrýt, nějaký třeba pupínky nebo tak, tak hodně holek v tomhle věk, prostě v 30 letech nebo takhle v té pubertě, tak má hodně akné. Já vypadala úplně příšerně a v tu dobu jsem se ještě nějak moc nelíčila, nepoužívala nějaký korektory, takže já jsem vypadala celou dobu hrozně a nevím, proč jsem se to nesnažila zalíčit, nebo pak už jsem se snažila, pak už to teda nešlo a ono to vůbec, no, prostě to bylo hrozný období, díky bohu už to mám za sebou, teda, no, jo, a no, ale vyloženě, pokud potřebujete třeba zakrýt kruhy pod očima, nebo nějaký, teda ty pupinky, tak použijte nějaký korektor. Já teď mám třeba tady ten od Essence, ten je levnej, lehce dostupný a jako docela i dobrý, tak teda nanesu trošku pod oči a na oči.
trošku na nos. No, jo, nějaký ty pupínky. Už se mi to zase trošku srovnalo, ta pleť, já jsem měla teďka nějaký divný období. Tak a zase tou houbičkou to rozblendíme. Tak a já myslím, že v tomhle věku se hodně pleť mastí, je to takový hodně bouřlivý období. Mi to tu padá. Období, ježiši, znova. Já jsem levá. No tak bych použila třeba trošku pudru. Tak tady je ten Stay Matte od Rimmel. A zase s tou houbičkou. Takhle třeba na tu T-zónu. Kde je to třeba trošku potřeba přepudrovat na bradu. No. Tak. Pokud chcete dodat tvářím trošku jako takový zdravější vzhled, tak použijte nějakou jemnou tvářenku, ne žádný úplně šílenosti. Fakt jemnou, tak třeba tady ta od Colorami je taková fakt pěkná, jemňoučka, je to odstín 301. A tu mám teda hodně ráda. A je fakt jemňoučka, jak zase houbička. No, nic přehnanýho. Je, konečně vypadám jako živá. No, takže tvářenka. Oči bych zase nějak moc jako nedramatizovala, občas vidím prostě takový holky, který si nedělají úplně tmavou černou linku, tmavou waterline černou, jo, tu na řasenky. Já to prostě nevidím moc ráda, nevím, no prostě, jako, asi se vám to líbí, jako budíš, jo, můj styl to není, jakože, kdybych byla takhle mladá, tak takhle jsem se fakt nelíčila. No a potom třeba, když už chcete nějaký stíny, tak nějaký úplně jemňoučký, tak já použiju třeba tady tenhle ten, jsou od Essence, já vůbec netuším, co to je za odstín, tohle bylo nějaký, možná strawberry ice cream, ale nejsem si jistá, já už tam nemám ty názvy. No a použiju tady ještě teček od Essence, tady ten plochej, ten obyčejnej, no nanesu trošku takhle na víčko, úplně jemný stín, třpitivej. Do vnějšího koutku můžu dát třeba takovouhle jemnou fialovou, tady jo, tuhle, to se jmenuje nějak Mauvit, možná, co si pamatuju, tak tady tímhletím štětečkem na Smoky Eyes, tak takhle dám trošku do rohu, do koutku oka a do rohu, fakt jemně, trošku to rozblendím. Oko. Tak. Linky bych teda fakt vynechala, ale pokud chcete aspoň trošku zvýraznit to oko, tak použijte třeba nějakou tmavší a použijte tady tu takovou tmavě šedou prostě. A tady ten zkosený štěteček zase od Essence a jenom úplně jemně tady takhle k řasám nanesu ten šedý stín. Jen aby se trošku to oko zvýraznilo a nechci tam právě dávat žádnou černou linku, to fakt ne. Řasenka, já mám tady tu od Miss Sporty Studio Lash, ne, co to je, 3D Volumetic Mascara. Otevři se.
tak a jemně. Asi dám jednu vrstvu, to stačí. Obočí taky zvýrazňovat nebudu, chceme být přirozený, že holky. Tak a jako poslední věc, pokud teda chcete něco na rty, tak bych zvolila úplně jemňoučky, jen tak jako lesklej lesk na rty. Tak třeba tady tenhle ten od Colorami je úplně perfektní, si myslím. Je to odstín 180. Bože, dneska se mnou ty uzávěry nějak nekamarádi. A můžete vidět, já myslím, že tohle je nositelný do školy, v pohodě úplně, je to jemňoučký, nic výrazného, prostě jenom to zvýrazní vaši krásu. A mě teda, já radši teda jako teď už výraznější líčení, takhle jsem se možná líčila, jo, možná jo, ve 13. No, to jsem ještě v tom neměla takovej grif, takže to bylo takový, ježišmarja, no, snaha byla. No a tohle už je teda celý líčení, je to fakt jemňoučký. Tak a můžeme jít do školy. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo, že třeba někomu pomohlo, jak třeba prostě s líčením začít, tak já myslím, že... Ale kdybyste chtěli přímo začít s líčením, tak já myslím, že si vystačíte časinka, korektor, pudr a lesk na rty. Tyhle čtyři věci já myslím, že... Do začátku super. Tak jo, mějte se krásně, já se těším u dalšího videa, mějte se krásně, už jsem říkala. Ahoj.